si olej a nalijou tam trošku oleje. Tak, je to. A teď to rozmazáme tímhle štětečkem. Nasypeme ji na plech. Dáme tam hrneček pohubové mouky. Potom tam dáme hrneček hladký mouky. Přidáme pásek do peciva. Tam přidáme vanilkový cukr. Přilijeme půl hrničku mléka. Teď to smícháme všechno dohromady. A teď to vylejeme na plech. A dáme tam vypečkované česně. Teď to dáme do touby na 30 minut. Už máme upečenou tu, tak ji počkujeme. Udělejte si taky, je moc dobrá.